Tak něco od Beatles. Klíčem kytary a všech elektrofonických hudebních nástrojů je snímač. V manufaktuře Resonet v Jihočeské Blatného v 50. letech minulého století vyvinul Ladislav Jan Kořán. 2 elektrické kytary a basu se snímači pak v 58. roce poslali na světovou výstavu do Bruselu. Zřejmě tam se o nich dověděl George Harrison, později kytarista Beatles, a kytaru Resonet Gracioso exportního jména Futurama si za 55 liber koupil. Ten nástroj byl opravdu naprosto špičkový a svým způsobem český, originální. Je to určitě krásné, když jeden z nejlepších světových rockových hudebníků prostě má ve své biografii značné zmínky o tom, že hrál na kytaru z Československa. A zatímco Futurama i Beatles dobývali svět, vývojáře pana Kořána komunisté zavřeli do uranových dolů. Tady v této malé továrně v Blatné se kytary vyráběly. Dřevo a kov se tady zpracovávají dodnes. Jen místní výrobky už nejsou pro muzikanty, ale pro zemědělce. Model Futurama z Blatné patří k nejcennějším ve sbírce pana Janků. Ta obsahuje přes 300 českých kytar a je největší svého druhu na světě. Tohle je prototyp, který nechal sběratel postavit jako vzpomínku na Expo 58 v Bruselu. Ty český nástroje, já je miluju. Prostě jsem rád, že se můžu chlubit takovýmhle špičkovým nástrojem. No. Pan Janků teď schání místo, kde by mohl svoji sbírku vystavit. Kristýna Vrkočová a Vlastimil Weiner, Česká televize.